jsme začínali podnikat, tak si dokážu představit, že bychom takovou půjčku využili. To tehdy před 3-4 lety jsme o takové věci vůbec nevěděli, takže jsme to nemohli využít. Měli jsme vlastně vlastní peníze, které jsme měli našetřené. A je fakt, že několik měsíců už teď uvažujeme o novém nápadu, na který nemáme čas ani peníze ze stávajícího podnikání, nemůžeme ho úplně dotovat. Pro který by takováhle půjčka mohla být fakt jako dobrý start a dobrý potenciál jako začít. Protože by nám ušetřila ty starosti tím, že bychom museli pracovat na 250% a znova to rozjíždět úplně osobně, tu novou věc. Ale mohli bychom si najmout někoho, kdo by to s náma rozjížděl a kdo by nám ušetřil ten čas a pomohl ten náš sen trochu poživit. Určitě mi to přijde zajímavý, a to ze 2 důvodů, protože není to zas tak velká částka na to, aby to bylo nějaké významné riziko, a na druhou stranu to není zas tak malá částka na to, aby s tím nešlo něco rozjet. No, tak jako určitě by to šlo dát na to cestování, na nějakou cestu kolem světa například, ale aby z toho byl nějaký výnos, tak pro mě teďka přijde nejzajímavější v současné době přenositelné technologie, různé chytré náramky a takové věci. A myslím si, že zrovna částka 600 000 je zajímavá na to, abych to mohl dát do nějakého vývoje a nějakého průzkumu a začít se o to zajímat nějak víc. Já si myslím, že to je jako super idea, protože si myslím, že toho zhruba 500 000 je asi to, kdyby člověk jako by chcel nějak jako taky ten startup kapitál, že, do nějakých drobných projektů. Nemám nějak jakoby konkrétné momentálně nějaké jako vysloveně podnikatelské záležitosti, ale vím si představit, že by som to použila na splatení půjčky, že by mi tak trošku jako uvolnilo ručičky a dovolilo nějak jakoby plnit ty svoje nějaké další sny, protože opřímně splácám půjčku, takže trošku to škrtí ten domácí rozpočet a tak ďalej. Ale určitě by som to investovala do nějakého cestování a chcela by som strašně jako Kubu ještě vidět a také ty jako destinácie. No a zvažovali jsme s kamarádkou, s kolegyní, že bychom eventuálně urobili nějakou kuchárku, kuchařskou knihu, ale spíš takovou jako bezlepkovou a tak, ale vysloveně len jako byl to jako nápad, tak možná tohle by mohla být jako idea, jako ji využít. Něco na to mně přijde sexy, že to není spojený s žádnou velkou bankou a s nějakým jakoby brandem, který má všechny prostě jako zážitý, že platíš prostě neskutečný poplatky, je to moloch, mají tisíce poboček po republice, který musí nějak uživit. A prostě jako na tom současném trhu mi nepřijde jako nic tak sexy jako tenhle nový produkt. Buď bych si koupil nový auto, protože potřebuji hodně jezdit a pracovně hodně lítáme mezi Moravou a Prahou. Už to nejezdíme hodně, takže bych si koupil auto před vlastně investice do něčeho, co potřebuji k práci a co mi vydělává peníze. No, já nevím, jaká je tam návratnost té půjčky, respektive ziskovost té půjčky. Co se týče naší firmy, tak se nám ještě nedaří tak dobře, abychom půjčovali peníze ostatním, když nějaké máme, tak je investujeme do našeho podnikání. Ale znám lidi, pro které by to určitě byla zajímavá možnost, jak naložit s penězi, protože banky dneska peníze nechtějí, ten úrok u banky je úplně mizivý a sami říkají, že ty peníze nechtějí. Mám kamaráda v bance, ve velké bance, tady české, nevím, jestli můžu jmenovat. A on říkal, že za nima chodí lidi, kteří mají prostě 10-50 milionů a říkají, chceme je uložit. On říkají, nemáme zájem peníze teďko. Peněz máme dost, my potřebujeme půjčovat a naopak jako zhodnocovat ty naše peníze. Takže... To je právě na pováženou, to už pak asi záleží na každém investorovi, ale určitě je zajímavý to, že on vlastně do toho nejde s moc velkým rizikem, že mu to garantuje nějaký zisk a je to vlastně pro ně je to vlastně investice relativně bezpečná. Určitě bych o tom minimálně vážně přemýšlel. Myslím si, že ano. Stále si myslím, že ano, protože i keď jakoby neinvestuje priamo do nějakého projektu, tak je to taky ten startup kapitál. A keď se ten biznis rozvinie ďalej, tak vlastně už tam má nakročí, dá se povedat, do toho biznisu. Jo? Ta jedna noha už tam je. Tak
z pohledu investora je to určitě zajímavý v tom, že kdyby si ty peníze investoval do zlata nebo do nějakých jiných komodit, možná do ropy, obilí, akcí, tak tam to musíš nějak hlídat, musíš se starat o to, jestli to letí nahoru nebo dolů, nebo tu svoji zodpovědnost někomu flákneš a budeš mu platit, protože to hlídá místo tebe. Tady u toho mi přijde, že to je jistější míra toho zisku, toho výdělku. Já osobně bych šel určitě jako do banky. Prostě konzerva, jdu do banky na moji pobočku v případě, že by mě odmítli, což asi pravděpodobně odmítli, že když banky teď nemají zájem o peníze a chtějí víc půjčovat, tak bych se na trhu koukal po něčem jiným, kam ty peníze investovat. A tím, co jsem řekl před chvilkou, že se vrátíš, tím kolečkem bych se asi vrátil k tomuhle produktu. Protože samozřejmě ty peníze chci někam jakoby dát a nechci každý den koukat, jestli něco letí dolů, padá to dolů. Ty prostě abych o to nemusel starat, aby to bylo takové soudržbový. To mi přijde ten hlavní benefit. Tady těch pěti půjček.